Počkej. No, tak počkej, tak tě můžu já nafilmovat. Ne. Ne? Nechci osoby. Tam máte vlastně v těch plochy a ceny za kolik to Máme dostavu, jo? No, tady bylo to tak hezky moc není. No jako, protože to je jako víc co původní krásný to, zástavba. krásný to není, jako Tak tady kdyby dostal 40 rozkouskovaný. milionů, tak by to vypadalo tam jinak, a je to prostě do 20 milionů. Je to za celou pozem. Tady mohou být jídelny, nějaká sprcha, a tady mohou být další byt, že to je škoda, že to je, víte, že to jsou přirozené dva byty. Dva byty jedné. No, to by bylo určitě. Bez problémů máte ten úplně výnosy. No, tady chod by musel být. No, chod takhle z té Pavlače, což je úplně bez problémů.